Kdo jste? Ahoj, Michael Jackson z Jacksonů. A já Homer Simpson ze Simpsonů. Nevěřím, že jsi o mě nikdy neslyšel. Jsem velmi populární. Jasně, jsem o tobě slyšel. To bych asi musel žít tam měsíci, kdybych neznal. Jakže se jmenuješ? Michael Jackson. Nic mi to neříká. Neznáš MTV? Ne. Motown? Ne. Beat It? Jaký byt? Slayer. Jak bylo to poslední? Slayer. Ne. Tak co třeba tohle? Billie Jean is not my lover. She's just a girl who says that I am the one. But the kid is not my son. Žijová, jak to děláš s těma nohama? Ne, tu věc nohama. Takhle, jen mírně zvedni patu a přitlač trochu na bříško. Ne. Jo, vypadáš na fajn chlápka. Proč seš tady? Měl jsem růžovou košili. To dobře znám. Mě sem šoupli taky kvůli oblíkání. Co jsi nosil? Jednu bílou rukavici pošitou štrasem.